vás chtěl požádat o pomoc, dobrý večer. Požádám o pomoc, aby se takto skladba vydařila, tak je ta pomoc od vás nutná. Čili já vám to řeknu nejdřív česky, já se vás zeptám, koho zavoláte a vy odpovíte ne, česky. Krotitele duchu. A teď v angličtině, když to bude who you gonna call, vy odpovíte Ghostbusters. Zkusíme si to, ano? Who you gonna call? Ghostbusters! Oh, no, tady to, takhle by to nešlo. Ještě jednou. Who you gonna call? Ghostbusters! To ještě není ono. Musíte jednotně. Pánové, můžete nám to předvést, jak byste to... Who you gonna call? Tak to zkusíme naposledy. Who you gonna call? Tak, až vás takhle vyzvu během této skladby, tak poprosím vás, abyste toto oprostěte se od veškerých problémů, dáme to dohromady. A mě by ještě zajímalo, a to mě skutečně zajímá, a proč tady je ten barel na vodu? To je překvapení. Aha, až mám vyschne v krku. Dobře, takže Ghostbusters a poté, co skročíme duchy, tak bude následovat přestávka a my se na vás už moc těšíme v té další vánoční polovině, ale nyní tedy Ghostbusters, nezapomeňte to. Chudák duch nevidí, uprav si to duchu. Chce to asi větší dírky. Tak, až budeš, mám nějak rukou.